Ahoj, tady Korejmach, mám pro vás další video do seznamu videí o božstvech a opět otevřu kouzelnou krabičku a dnes si něco povíme o božstvech japonských. Tak, japonská božstva jsou mi z toho východního směru poměrně blízká. Shinto je v podstatě systém, který je pro mě velice zajímavý, který upřednostňuje bůžky nějaké lokální i bůžky polí a lesů, takové ty menší božstva, která žijí na určitém malém prostoru nebo na určitém místě. Také je tam silný kult předků. A to je pro mě poměrně zajímavý systém, to jsou pro mě zajímavá božstva a samozřejmě, nebo zajímavé myšlenky, nebo zajímavá práce s tímto typem. A samozřejmě je tam obrovské množství různé symboliky, příběhů o liškách, kitsune a podobně, které mě taky zajímají a nějakou dobu jsem se vlastně, 2 roky jsem se učila japonsky na škole, takže jsem měla i přístup k nějakému tomu pozadí kulturnímu, k tomuto, k této mytologii nebo k této víře. A asi takovou hlavní myšlenkou v Japonsku je Born Shinto, Die Buddhist, což znamená, narodíte se a v podstatě věříte v to mnoho božství, v ty různé bůžky přírody a poté v průběhu života přehodíte výhybku na buddhismus, na nějaké ty meditativní systémy a podobně. Je to velice časté v Japonsku projít touhle s tou proměnou. A každopádně i ta božstva z toho Shinto, právě z toho počátku cesty většiny japonských lidí nebo Japonců, tak jsou rozhodně zajímavá a nejsou úplně, neřekla bych, že by byla škodolibá, ale nenechají si jen tak všechno líbit. Dokáží si udělat pěkný vtípek a ne úplně jakoby vtipný. Dokáží být pěkně nejapní, když chtějí. A jsou zde samozřejmě božstva slunce, božstva měsíce, božstva války a moří a podobně. A já vám o nich teďko přečtu z mojí knihy, co k ním mám za poznámky. Takže, hlavní bohyní, nebo velmi významnou bohyní, je Amaterasu, což je bohyně slunce. Dále je zde bůh Tsukuyomi, což je bůh měsíce. Izanami a Izanagi jsou stvořitelé, kteří tvořili svět asi na 3x, než se jim to konečně podařilo. A dále je zde Susano, což je bůh moře a bůh ničení. Je to takový ten bůh, který trošku podrývá všechno okolo. Dále je zde Daruma, což je bůžek štěstí. Můžete najít různé takové maličké sošky s červeným pláštěm, což jsou bůžkové darumové, kteří se věnují pro štěstí, jako u nás třeba zlaté prasátko. A dále je zde Hachiman. Hachiman je bůh ohně. Himiko, což je čarodějnice a šamanka. Kitsune, což jsou lišky, nadpřirozené většinou bílé barvy, nebo mají bílý kožich a lišky jsou hodně spojované s čarodějnicemi. Čarodějnice mají mít tu moc proměnit se v lišky kitsune. Dále Inari, což je božstvo rýže a ochrany. Poté Ameno Uzume, což je bohyně tance. A dále je zde 7 bůžků štěstí. První z nich je Hoci, který znamená štěstí. Dále Daigoku, přinášející hojnost, štěstí a splnění přání. Fukurokuju, což je bůžek zdraví a dlouhověkosti. Ebisu, bůžek mořeplavců a rybářů, jejich patron. Benzaiten, což je bohyně umění. Bishamon, bůh války. A Jurojin, což je bůh nebo bůžek moudrosti. Takže tohle je 7 bůžků štěstí. A pak je zde ještě Enwa O, což je ovšem už buddhistický
nebo do buddhismu přecházející božstvo a je to podsvětní soudce. A dále v tom podsvětí jsou ještě také oni, vyloženě psáno on i, měkké, což jsou pekelníci. Takže tohle jsou božstva, která já mám vypsaná k Japonsku. Zase vám napíšu jejich jména dolů pod video, napíšu vám je latinkou, nebudu vám je psát japonsky hiraganou nebo katakanou. A už vůbec ne kanji. Ale ještě vám tady přečtu dvě další božstva, což jsou dračí božstva. A první z nich je Mitsuchi, což je dračí bůh spojen s mořem. A stejně tak je s mořem spojen další dračí bůh Ruijin nebo Watatsumi. Ten může mít tyto dvě jména. Takže to jsou moje poznámky k božstvům Japonska a k jejich k základním božstvům a k sedmi božkům štěstí a budu se těšit příště.